Se na mě nabíjí baterka. Když to vypínám. Vůbec nemyslí na fotografii. Vůbec nemyslí na fotografii. Jak kurtujou Jardu. Při naší váze 100 koruní je prýma, ale no. Při naší váze jsou oni odlehčí, to by zase nečeká. Je pravda, že když tady máme jakoby přihlášený 3 dámské posádky, jo? Když potom ta dámská posádka váží 40 kg, jsem dostal dovnitra. A voláme. Je. Pěkný start. Co se tak klupe najímu asi hodně prdeli. To byl pěkný start. To jo, pěkně. Pěkně. To je jája. Dobře s ní jede. No jo. Vyfoť ho z téhle strany. Což dáme tu kameru tomu Kukovi a natáčíš s ním. Ten jak je držel. Fakt? Tak předáváme kameru. Já jsem trošku nějaký volnej tady, no. Já jsem tam lítal ponožky v Pražce. Už je to puštěný? Jo, vypíná se to tím. Já jsem jim budu klepat do ruce asi. No. A ještě tak trošku závěr na mě, ono by se hrál zase na tom Facebooku. Aha. Takže dá se to ohnout nějak? Jo, určitě, to je super. Tak se ještě třeba tím taky jako malinko vstáhnout. Ten spodek, jak mám malou prdel. No, je to pěkný, jako 13 a jedete úplně šíleně. Fakt no. Hrozně. To odlehčení udělá hodně. No, ono asi i ta elektronika, co tam je, tak to bude takový to. Proto to nechce jít asi z těch nízkých otáček vůbec. Tam nevím, jestli by se nevyplatilo zařadit za jedna na konci. Jo, určitě. Připravit a pak jízdit hned odplyne. No. To zase jí hrabat do spojky, ono to asi moc nepomůže. To právě, no. Ty jsi brzdil levou nebo pravou? Normálně jako když jezdím, já to neumím s tou levou. Nejsem zase takový mistr v tom. Tak to já taky ne, já jsem si to zkusil jenom. No, je to tak nějak to.
taky hodně utoucaný. Jo. Hej. Jsem se bál, abych se s tím vůbec rozjel, ale ono je to docela normální. Jo. Tak ono tam asi není tvrdá spojka, takže... Rovnou po třetí, oni než se zakutujou, tak to jako okolo se dostávají, no? Ne. Tu se to nedá utrhnout. No to drží úplně šíleně, no.